Dobré ráno. Vyrážíme. Je 7 hodina. A tady jsme spali. Aul Gandalf. A zase zítky. Tak a ještě pár kiláků a jsme ve Španělsku. Tak tohle je pevnost, kterou Portugalci prej vybudovali, aby zabránili Španělům v útoku na jejich území. Jdeme se mrknout na výhled z opevnění. Pěkný. Tamhle v dálce je Španělsko a Gandalf. Baštíme pastel, což je listové těsto, kelímku, do kterého se dá nějaký krém nebo žloutek, prostě nějaký namíchaný s něčím. Nahoře se dá cukr, hodí se to do trouby a je z toho dobrutka. Holubci se nebojí kočiček. A hladomorná. Tak a opouštíme Portugalsko a jdeme do Španělska přes Rio Minho. Rio Minho. Pěkná řeka. Vypadá čistě, jak by se chytali sumíši. Kam se ženeš? Konečně jsme sešli z dálnice. A jdeme po pěkné cestičce. Espanha, que era uma estrada nacional, não era nada industrial, ainda não chegámos lá, estamos a quase a chegar.
Tak ještě pár kiláčků a budeme v našem ubytku. Doufáme teda, jestli tam bude místečko. Dneska na to, že jsme chtěli ujít akorát, já nevím, že jsme chtěli vlastně zůstat v té tůjce, tak nakonec jsme šli ještě teda dál s tím Tiagem. Je zase červená, to je strašné. A teďka jdeme nějaký 30. první kilák, takže zase asi rekord. No a jdeme do nějakého bytka, které jsme si pro jistotu bukli. A tak uvidíme, no, jestli nás tam vůbec nenapsali nám, no. No, tak uvidíme. Ale už to fakt bolí. Takže máš tam leží. Spí Terča a Taria. Čau. Tak nás ubytovali a došli jsme. Dneska jsme dali teda těch 31 kiláků. Tak nějak mám. A jsme vyřízení teda. Už mám puchýře já. Já jich mám až. Je to nepříjemné, co si budeme. No. Bylo to docela fakt, jako dneska už to bylo nějak moc. Už to nešlo. Mně to teda nešlo už od dopoledne, no ne, od oběda prostě. Začala mě bolet holeň a pak mě myša nemasírovala, ještě že tak. Tak to chvilku přestalo bolet, ano, pak to zase začalo bolet. Pak další puchýře. No, prostě dneska to bylo náročné. A jsme v městečku. What's the name of the city? Oponte. The city. This one. This one. Porino? Oporino. Porino. Oporino. Ne, Ohino. A Porino Jedno. prostě. Nebudeme si hrát na nic. Porino je moc pěkné, takové malinké, takové ty hezké uličky. A jsme teda ve Španělsku, jenom aby jsme si jako byli jistí vším. No, dali jsme Španělsko. Tady jsme ve Španělsku, jsme 100 km před Santiagem. A když to tak nějak šulnou počítáme, tak ve čtvrtek asi dojdeme do Santiaga, možná až v pátek, uvidíme. Asi teda plánujeme dojít do nějakého přístavního města, taky by mělo být nějaké jako hodně pěkné. Jo, ale zítra si dáme méně kilometrů rozhodně. Nějakých jenom 20. No maximálně 20, maximálně, možná méně. Ale jako stojí to za to, měli byste to jít všichni byste to měli jít. Hlavně my to dojdeme. Jasné. A moc nás to zatím baví. Jenom musíme překonat ty puchýře a... Já mám zatím teda jeden, takže já Jo, nemusím... a zapomněli jsme na původním ubytování, jsme zapomněli celou kosmetiku. Jo. Paráda, že... Ale už jsme koupili novou. Já vím, ale mě to trošku zabolelo na srdíčku.